Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u nový mobilní ochutnávky ze hry Tetran. A dneska to bude opět mobilní ochutnávka od nás jakožto Čechů, protože tohle je česká hra. A teď jsem si o ní přečetl nějaký článek, každopádně vy jste mi radili na Twitteru, za což vám strašně moc děkuju. Pokud máte nějaký další tipy na mobilní ochutnávky, tak rozhodně napište do komentáře, protože momentálně pro mě existuje hra Fortnite, možná PUBG a to je tak všechno, takže moc tak se neorientuju teď, co v poslední době vychází, takže budu moc rád, když napíšete, co hrajete vy. A tady z Tetranu přišlo mi to hrozně jako originální, protože jakmile jsem si to stáhl, prošel jsem nějakým tutoriálem, tak jsem si řekl, ty doprčic, proč tady ta hra už není jako dávno, protože je to naprosto neskutečný nápad. Pojďme si to hned představit, nebudu to už dále okecávat. Je to vesměs taková, jak bych to řekl, je to vesměs taková hra zkombinovaná z Tetrisu a různý třeba Subway Surfer nebo něco takového. Prostě vám tady padají jednoduše takhle kostičky a já to teď nestihnu. Dobře, rozjedem to od začátku. Jednoduše vám tady takhle tady padají kostičky, jakož to známe právě z Tetrisu, a vy po nich pomocí parkouru skáčete. Je to takhle jednoduchý a musím říct, že i docela chytlavý, protože když si vezmete, že tady běháte jenom takhle dokola a skáčete po kostičkách z Tetrisu, tak mi to nepřijde zrovna jako nějaký obrovský převratný nápad, ale přesně říkám si jako doprčis, proč tohle už nevymyslel někdo dávno, teď je to přece jako super kombinace tady těch dvou her a mega moc se mi to zamlouvalo. Každopádně, jde tady dost jakoby o tom parkouru, takže tady musíte i trošku nějaký ten skill umět, není to o tom, že skáčete jenom nahoru a dolů, to vůbec, musíte tady, když skočíte šikmě, tak on vám doskočí dál. Já jsem měl dvojitý život, tak doskočíte jakoby šikně, můžete se tady zastavit, tak jako teď stojím já, můžete tady zrychlit, když dvakrát takhle poběhnete a já jsem měl štít, dělej, stihni to, nádhera, jasný, teď ho mám zase, počkej, tak já se zastavím, tak, a můžu jít zase nazpátek, je super, teď to udělám zase, paráda, díky, vy tady můžete ty kostičku i zrychlit, takhle, když já na ní klikám, tak jak můžete vidět, tak v dálce, ona teď padá už rychleji, takže jako v Tetrisu, teď ji chci třeba rychle spadnout, tak ona jednoduše jakhle spadne, takže nahoru, pojď, vylez mi to, sakra, tak, bych řekl, kámo, tak, rychle, teď ji musíme zbrzdit, wow, počkej, teď jo, takový skoro jsem ještě snad neměl. Pojď, ne, pojdeme tady ten jeden směr, mě tady ten směr docela vyhovuje. Nerad bych běžel na druhou stranu. Tak, teď tady určitě něco na mě spadne, nespadne jo, OK. Ty, úplně jsem mega u toho tady z toho soustředím, jsem si řekl, ty, tak tady u té hry nemusím hrát nic za kamerou. Přece jenom to jde jenom o tom, abyste se to naučili. Wow, vyskočí i tři, super. Jde jenom o to, abyste to získali do té ruky, abyste nějaký ty pohyby se naučili, ale to je vlastně všechno, co tady v té hře se nějak potřebujete učit, takže jsem si řekl, OK, hned natočím mobilní ochutnávku, ať je to aspoň trošku sranda, když budu umírat. Ale docela mi to jde, musím říct, jo. Pak si ukážeme v meníčku, protože další důvod, nebo další super prostě vymoženost, co tady je, tak vy si můžete, vy si můžete jednotlivý nějaký ty parkourový cviky, takže pokud z vás někdo má rád parkour, tak rozhodně tady to je hra pro vás, tak si můžete kupovat, což je taky super věc, že tady vlastně nemáte automaticky všechny, ale tady je dokonce nějaký krab teď. Ne, já jsem se chtěl zastavit, dobře, já měl nejspíš ještě nějaký, počkej, ale ten krab mě může asi kousnout. Hele, tady máme zase ten štít, ten se mi dozhodí, jako kdybych to neříkal. Jako kdybych to neříkal a tady byla, pokračovat za reklamu nebo za 500, nechci. Čas 2 minuty 18, lol, 650 skore, ty kráso. Tohle je třeba moje taková pátá hra lidi, takže si myslím, že to není vůbec špatný, tyjo, vůbec špatný. Každopádně, pojďme si tu hru ještě tady představit. Tady, tvůj skill, vyberte gesto, které chcete zlepšit, takže tady, když já si kliknu, tak tady vidím, že mám nějaký, on vám to tady vždycky takhle, ty kráso, saltíčka, jo. OK, já jsem si tady koupil slide. No můžu jednoduše, když kliknu dolů, že jo, tak takhle přejdete slidem. Tady můžu i slide, jasný, po bloku, ty kráso, to je super. Tady je dlouhej a tady je XXL. LOL. To je super, co tady máme nahoře? Car wheel, to jsou jenom nějaký asi tričky, no jasný, to jsou nějaký tričky, za který asi budu stávat nějaký body. Každopádně, pojďme se pustit do další hry, protože... Začalo mě to docela bavit, jdeme na to, pozor na lebku, připraví tě o život. Takže stejně tam, jak byla ta lebka, jak já jsem vlastně už tam umíral,
tak ta lepka by mě stejně zabila, což já jsem nevěděl. Takže ona by mě zabila tak jako tak, takže tak, že jsme umřeli, tak se vůbec nic nestalo, protože bych stejně asi umřel, že jo. Tak, pojď, počkej, asi ono se dost vyplatí jako ty kosky už háze podle mě dolů, protože vy pak víte, jak na tom jste. To je hustý, ale jak vždycky, když se doplní to patro, tak jak se vlastně všechno zvětší. To je super, to mají fakt, vychytaný. Tyjo, teď jsem se málem zabil, ale stihnul jsem to. Dobře, hele, už se to zase zvětšilo, to je bomba lidi. Tyjo, strašně moc děkuju tady za tu hru a doufám. Já nevěděl, že on zakopne, já myslel, že to vyleze do prčic. Můžeš si vylepšit bonus, pět domenů, nechci si nic vylepšovat ještě, chci hrát. Skákej radši z metru do výšky, lépe hodnocení. Dobře, děkuju za radu. Ale opět si myslím, že je to taková ta hra, o který málo kdo z vás ví, proto jsem se na ní pomocí tady vlastně mobilních ochutnávek rozhodl trošku upozornit. Protože musím říct, že mě ten nápad opravdu zaujal a moc krát děkuju teda ještě jednou za doporučení. Říkám, můžete mi napsat ty hry. Ty kráso, tak teď to bylo bofous, ale... Ježíš, já měl ten štít, já na to úplně zapomněl. Ale tohle dělat takhle nemůžu, pojď, rychle se zasekni. Možná to otáčení by mohlo být teoreticky trošku jako rychlejší, že mi to připadá, že já vždycky, když ten pohyb udělám, tak on ještě nějakou dobu stojí, což je škoda. Ne, teď jsem nějaký naspeedovaný, tak pojď. O, ty kráso, jak to vyskočil, dobře von. Dobře ty kámo, pojď, hezky, nádhera. Hezky, tak se to umí. Dobře, pojď to stihneš. Tak, nemusíme pospíchat, pojď. 10 sekund se ani nehní. OK, tak zastavím, takhle, že kliknu jenom na obrazovku. Nic mi nepřilítne na hlavu. Zajímavé, to bylo wofous. To bylo wofous a tohle! Jo! Já měl ještě štít. What the fuck, já si ty štíty vůbec nepamatuju, ty, kdy nějaký seberu. Ježišmarja, ale teď máme zase nějaký čas. Udělej 3x slide, OK. Dobře, máme jeden. Máme jeden slide. Ty kráso, ne, kámo, to nevyskočí, lol, hej, tak to si na mě ta hra úplně počkala, ne, najednou tam prostě spadnou dvě tady ty rovný, tam spadnou za sebou, jasný, OK, chápu, klikni na věž a vylepší bonus, dobře, takže kliknu si na věž a tady máme jasný, tady máme ten blesk, nebo štít na 20 sekund, jo, on je na 20 sekund, takhle to je, ten je za tisícovku, můžu si vylepšit patra za 500, anebo flash. Já bych si vylepšil ten štít, ale to můžu až za 1000, takže to uděláme až potom. Každopádně i ty, wow, to je super. Já jsem tady z toho nápadu, musím říct, že mě jako dobrý nápady na hru mě strašně jakoby zaujmou. Dobře, to se nepovedlo. Možná to i vystřihnu, ale asi ne. Dobře, tohle už jsem vystřihnout musel. To jste neviděli, lidi, to se nikdo nedozví, co jsem teď udělal. Ale chtěl jsem doříct to vlastně tady s těma hrama, že taková jednoduchý nápad, ale přitom je to tak úžasný prostě, nebo mega moc jako tady ty nápady strašně moc oceňuju a proto i vychází tady ta mobilní ochutnávka. Já si myslím, že už to nebudu dál jakoby okecávat, proč jsem ji vybral a takhle. Ale děkuju za ní, že jste mi to napsali. Pojď, otoč to, rychle to stihneš, super. Patra, ty patra jako taky není špatný na vylepšení, že jo, protože to vás posouvá dál, máte lepší skóre. Uvidím, co vylepšíme, ale mně se ten štít asi hodí nejvíc, jak vidíte. Ten štít mi opravdu pomáhá. Tak, tady jsem si takhle přihrál kostičku, hele, tady budeme zase už naspeedovaný. Tak pojď. Ty kráso, ještě, že jsem skočil takhle šikmo, super. Štít, paráda. Tak, hezky to vyskákej. Skoro 300, kolik máme rekord? To mě štve, že tady to nevyskočí sám, tyjo, takhle ty dva bloky. Že jo, to musím do něj dokopat sám a já měl ten štít ještě. Lol. Rychle. No běž, pacholíku. No, myslím si, že si tady můžete i toho hrdinu vylepšovat, ale teď nechci kecat, ale mám pocit, že jsem takový screenshot viděl. Děj, skoč, ty jsi měl skočit, proč jsi to neudělal? Ježišmarja, můžete vylepšit bonus, moment, už mám ty peníze na to. Ještě podle mě ne, takže ještě si nic vylepšovat nebudu. Každopádně potom si dám to brnění. Ten štít, protože ten se mi opravdu hodí nejvíc. Wow, ono fakt, jako musíte se tady ty triky naučit, jo, protože
Já jsem zvyklý, ať už z Templaranu nebo vlastně se Subway Surfer, kterýmu asi tady ty hry bych tomu nějak tak přirovnal. I když je to docela dost odlišný, ale jde o to vlastně taky, že běháte nad tím koridorem pořád dokola. Tak tam vlastně jenom jdete do strany dolů nebo výskok, že jo? Ale tady jak máte i všechny ty parkourové cviky, že tady můžete slidnout, že tady můžete šikmo vyskočit, že se tady můžete zastavit dokonce. Může se tady dokonce zasejt, což jo, tady v těch hrách normálně není. Takže je to hrozně, musím říct, těžký naučení a určitě v tom nějakou tu praxi budete muset mít. Pokud tady tu hru, já si myslím, že většina z vás tady tu hru právě nezná. Takže asi mluvit o tom, abyste mi řekli, kolik vy máte rekord, tak to asi nemá úplně cenu, tyjo, ještě, že jsem tady tu kosku nedal dolů, tyjo, abych to nestihl. Tak asi to nemá cenu, ale pokud jo, pokud ji někdo z vás zná, tak rozhodně napište, kolik máte. Protože mě to mega zajímá, dobře to stihl, tady to já zrychlím, to je v pohodě. Tak, tyjo, teď se, ono by se asi chtělo možná trošku víc soustředit, než se teď soustředím, že by mi to možná trošku pomohlo, no, protože teď opravdu, když to okecávám, tak se necítím, to byl dobrý trik, kámo, to byl dobrý trik, tak se necítím úplně, že bych do toho dával všechno, spíš se soustředím, aby to mělo nějakou hlavu a patu, ten komentář, a kámo, to bylo těsný. Jinak tady ta hra, abych to nějak tak ještě upřesnil všechno, tak tady ta hra je ke stažení na Android i iOS a teď jsem přeskočil lebku. Dobře já. Takže hurá do obchodu a můžete si klidně stáhnout a zkusit mě překonat. A já jsem skákal, já jsem tu kosku dal nejdřív dolů a pak jsem vyskočil. Hej, to mě normálně okrádáte. Tak, kolik máme? 909, tak to ještě nemáme. Hle, jak dělá ty dřepy, ne? To je pacholík. Ale uka, vylepšíme si teda ty kosky. OK, dvě patra. Změní se nějak tady ten originál, co tady máme? To je škoda. To by se třeba mohlo nějak, jako, nějak víc jako postavit a pak byste tady měli nějakou věž, ale třeba jo, ale až někdy víc. A tady já si můžu long, já si ty slidy asi kupovat nebudu, protože... A tady to máme ještě zamčený. Od kdy to otevřu? To se nějak ukazuje, od kdy se mi to může zprovoznit. Musíš dosáhnout levelu 12, potřebuješ ještě... Wow. Dobře, jdu hrát dál teda, OK, takový levelu, než dosáhnem, tak to asi ještě chvilku potrvá, takže jdeme hrát dál. Zkusíme asi nějakou tu poslední hru, protože už si myslím, že tady na té hře není nějak dosti další věci, co představovat. Já si myslím, že jste ji viděli, teď sami můžete posoudit, jestli by vás tady ta hra bavila, pokud ano, pokud ne, nic se nemusí dělat, pokud ano, tak jukněte do popisku videa, dávám tam odkazy. Pokusím se teda, doufám, že na to nezapomenu. Dost často na to zapomínám, ale myslím si, že tady ty hry prostě nejsou těžký najít, že normálně vlezete do obchodu na vašem mobilním zařízení a když tam zadáte prostě jméno této hry, tak si myslím, že vám to najde, že to nebude žádný problém. A opravdu to roste rychleji, že jo? Zdá se mi to nebo jo? Podle mě to fakt jede fakt to jde rychlejc, protože teď takhle vysoko jsem ze začátku jsem podle mě takhle vysoko rozhodně nebyl. Ty kraso, teď jsem mu to dal přesně do kroku. Tak, slidy máme hotový, no jasný, slidy máme hotový, pojď vlez to. To je super, jak tady, nevím teda jak to je, ale myslím si, že tady jsou úkoly takhle pravidelně, že to není čistě jenom tím, že by tady byly nějaký daily challenge, a když je právě vidíte, teď tady už mám další úkol a já jsem to podělal. Že tady máte ty úkoly takhle přesně, že se vám dávají jakoby čistě jakoby ve hře, že to není tak, že za den máte nějaký tři úkoly a ty když uděláte, tak vlastně máte konec. Takže to si myslím, že takhle rozhodně není, což je další výhoda, že vlastně pořád máte nějaký úkoly a tuto hru trošku zpestřuje. Každopádně, já si myslím, že pro dnešek to stačí. Já vám mega moc díky za zhlédnutí. Doufám, že se vám tady ta mobilní chudnávka líbila. Pokud ano, tak dejte like, budu za to mega moc rád. Jsem zvědavý, jestli tady tu hru někdo z vás zná. Pokud ne, tak doufám, že jsem vám poradil něco nového. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Já vám děkuju. Napište mi do komentáře, co bych měl natočit příště a uvidíme se u další mobilní chudnávky. Děkuju vám a ahoj.